Ty vole, 350 kg, ty vole, tak to musím... No a to už je extrém, jako tak to jak se rozběhne, vole, tak to... Ty převratí, ty zabije. Hej, ber si, 40 kg tě převratí. Ber si, Bersandro. Nahraj to. Máš to nahrané? Ber si, Bersandro. Hanis, nahraj to, ať tam se mají já oni a ty mi to pošleš kurva na Facebook. Pojď se, Hanis, pojď. Tak jsme tady. Mia, pojď se. Hanis, kurva nahraj to. Já vás jak sák, pičo. Zvonem lej, ne kurva. Hanis, kurva nahraj to. Je to tak? Jako u Pavouka si nebyl. Pojď sem. A celý osmý pány, vole. Mia. Chytni ho, ne? Pojď, tam se pozri do toho. Hej, chytni ho. Mia. Pojď sem. Hej, zapáčka nebude. Zabíjačka. Chytni ho, převrdu na bok a poškaruju ho. Hodě bude držet. Jo, tak to je. Mia.